Já vám přeju krásný den. U dnešního vysílání tady na stránce Detoxikuj život. Já počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě slyšíte a vidíte, protože mě technika trochu zlobí. A hned poté bych začala vysílat k tématu, které jsem si pro vás dneska připravila. A je to téma, které by šlo vztáhnout na vztahové záležitosti, ale zároveň i na všechny záležitosti a vlastně i vztahy v našem životě. A mohla bych ho nazvat chybějící indicie, kterou ve svém životě postrádáme. Takže ještě jednou vás tady srdečně zdravím s mírným zpožděním na stránce Detoxikuj život a budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, že jsem slyšet a že jsem vidět, i když to první považuji za mnohem důležitější. Takže ještě jednou, krásný den vám všem. Víte, já jsem přemýšlela nad tímto tématem pár dní, protože mi chodí do života různé věci, jo, různá setkání, potkávám různé lidi a nějakým způsobem se mi tohle téma začalo profilovat ve chvíli, kdy jsem vnímala ty příběhy, které mi říkáte vy jako lidé, kteří mi píšete, kteří mi voláte nebo posíláte vaše maily. A zjistila jsem, že taková ta věc nebo takové to jedno z mého pohledu extrémně neprospěšné schéma se tam vytrvale opakuje a opakuje a opakuje. Takže dneska bych chtěla pohovořit o tom, proč vlastně my lidé jsme nespokojení v těch našich vztazích. Proč jsme nespokojení ve všech oblastech našeho života? Proč se ta nespokojenost vlastně v nás neustále probouzí a čím ji kultivujeme? Protože pokud nepřijdete na tuto příčinu, tak není možný se posunout dál. Takže ještě jednou, já vám přeju krásné odpoledne tady na stránce Detoxikuj život u vysílání, kterému jsem dala název Chybějící indicie ve vašem životě a ne, proč se tomu tak děje. Víte, my když máme nějaký vztah, když někoho potkáme, a může to být vztah kamarádský, může to být vztah partnerský, může to být vztah intimní, ono je to úplně jedno. Tak ve chvíli, kdy ten vztah začíná, kdy nějakým způsobem se probouzí, kdy zkrátka ten vztah je na startovní čáře, dalo by se říct úplně lidově, tak my stáhneme tu pozornost na to, co nás na tom člověku fascinuje. To znamená, pokud se nám někdo líbí vzhledově, tak ji stáhneme na jeho třeba postavu, nebo na jeho vlasy, na jeho oči. Pokud se nám líbí na tom člověku něco mentálně, tak přemýšlíme o tom, jaký ten člověk je. A zkrátka ta naše pozornost, ta naše koncentrace je pohlcená tím dobrým, tím, čemu by se dalo říct, že to je prospěšný, protože my jinak nemáme vůbec touhu ten vztah rozvíjet, pokud tam není ta koncentrace na to dobrý. A ve chvíli, kdy takový vztah vznikne a my zkrátka vidíme to dobrý a vnímáme to dobrý a niterně cítíme to dobrý a naše srdce je otevřený a my zkrátka víme, že to je fajn a že to je tak, jak to má být, tak se ten vztah nějakým způsobem posouvá. A tady v tom materiálním světě se většinou posouvá stylem, že začneme pokládat otázky. To znamená, ti lidé pokračují v tom vztahu a začínají se pokládat otázky. A spousta těch odpovědí na ty otázky se nám nemusí líbit. Je to něco, co nečekáme, něco nás překvapí, něco nás zarazí, něco nás rozechvěje, něco nás naštve a čím víc otázek je zodpovězeno, tak tím víc do toho vztahu začínáme přinášet takové jako nánosy, bych řekla, nánosy neprospěšností z naší minulosti, které vytváří obrovskou a tvrdou takovou kouli. Já vždycky říkám, nebo když to chci lidem úplně přiblížit nebo připodobnit, představte si prostě takový ty kousky starého mejdla, co bývaly někde na umyvadle dřív, dneska už to teda moc není, spíše tekutý mejdlo, ale dřív byly takový ty
do vymydlený mejdla, takový ty kousky. A ty pak někdo vzal a zkrátka je splácal, uplácal a udělal z nich jednu kouli. A taková tvrdá mýdlová koule většinou se začne nabalovat v těch našich vztazích. To znamená, že my do ní přidáváme jak to, na co nám ten protějšek odpověděl a co se nám nelíbilo, ale co on ve svém životě jaksi má, nebo my v tom žijeme, že on to tam jaksi má v té minulosti, tak i to, co prožíváme spolu, nějaká jeho špatná reakce, z našeho pohledu nevhodná odpověď, něco, co nás naštvalo, zabolelo, zamrzelo. A ta mýdlová koule bytní, jo? To znamená, my pořád nevědomně připlácáváme na ní další a další zbytky toho mejdla, toho vymydleného mejdla. A dostaneme se do fáze, kdy v těch vztazích začneme mít konflikty. A teď nemám na mysli jenom partnerské vztahy, manželské vztahy, ale pracovní vztahy, vztahy mezi kolegy, vztahy mezi sousedy, vztahy mezi kamarády, je to úplně jedno. Zkrátka úplně pod stejným principem děláme tu kouli. A ve chvíli, kdy ta koule už je opravdu veliká, jak já říkám, už je viditelná, tak se děje to, že ty vztahy začnou haprovat. A ta matematika je neúnosná a neúprosná zároveň, jo? Protože my začneme tu naši pozornost dávat tomu, co se nám na tom partnerovi nelíbí. My už tam nevidíme toho člověka, kterýho jsme potkali, nebo tu kolegyně, která se nám zdála fajn, když nám první den v naší nové práci udělala kafe. My už na tom člověku začneme vidět všechno to, co se nám na něm nelíbí. To znamená, na co nám odpověděl z našeho pohledu špatně, co udělal z našeho pohledu nevhodně, jak se na nás utrhnul, jak se k nám zachoval, jak nám ublížil a tak dále a tak dále. A ona vlastně, ta miska těch váh, se převáží. Jo? To znamená, najednou z té pozice, kdy ten člověk se nám jevil docela fajn, my měli zájem ho poznávat, my měli zájem ten vztah prohlubovat. Se děje to, že jsme někde tady. A teď třeba s tím člověkem už máme dlouhodobější vztah, už se s ním stýkáme. A opět je úplně jedno, v jakým typu vztahu. A ty situace se nabalujou, jo? Ty situace se nabalujou, ty jeho odpovědi, jeho činy, jeho přečiny, jak bych řekla s jemnou nadsázkou. A začíná se dít tohle. Začíná ta miska váh klesat. A přesně ve chvíli, kdy vy jste tady, tak pokud člověk není vědomý, pokud není vyzrálej, pokud není na určitý úrovni té mentální vyzrálosti, kam ale musíme všichni dojít, k čemuž se dostanu, tak se děje to, že přesně v téhle chvíli on hledá to, co mu chybí. To znamená to, co on na vás už nevidí. Jo? To znamená, ten člověk v této fázi, kdy vy jste tady a on je tady, tak vnímá všechno to, co se mu na vás nelíbí. A v takovou chvíli je velmi jednoduchý, zkrátka někde na nějakým jiném kamarádovi, na nějakým jiném partnerovi, na nějakým jiném člověku, který by mohl se nějak implantovat do vašeho života, vidět věci, které se vám líbí a který ten člověk, s kterým vy udržujete ten dlouhodobější vztah, zkrátka nemá. A to je přesně ten okamžik, kdy začínáme být úplně slepí, jo? Protože my nevidíme, že ten člověk, s kterým jsme, může mít spoustu věcí, které se nám líbí. My vidíme primárně to, co nemá, to, co mu chybí, to, co se nám na něm nelíbí. A když potkáme někoho v takovou chvíli, kdo tuhle jedinou indicii, tu chiméru má, tak my jsme schopni spálit za sebou mosty. Jo? My jsme schopni se na všechno, co jsme vybudovali, vykašlat a odejít. Protože máme pocit, že ten člověk teď nárazově a velmi rychle uspokojil to, co nám chybí. To, po čem my voláme, to, po čem toužíme, to, po čem vyloženě prahneme. On to zkrátka má a my to chceme. A pak s takovým člověkem jsme zase chvíli. A máme ten pocit tady té radosti a toho naplnění zase nějakou dobu. A potom znova ten člověk se dostane z této pozice sem a znova se děje co? Že my hledáme v těch dalších lidech to, co nám aktuálně chybí.
A tenhle kolotoč se může dít neustále dokola, pokud se nezastavíte. Pokud se nezastavíte a neuvědomujete si, nebo neuvědomíte si, o čem to je a co se to vlastně primárně ve vás děje. Protože vyzrálý člověk, říkám, který už projde několika podobnými zkušenostmi, tak pochopí, že nikdo v této pozemské realitě není stoprocentní. Nikdo. Jo? A takový člověk i pochopí, že když najde člověka, s kterým nějakým způsobem rezonuje alespoň v polovině věcí, které má rád, tak je to úspěch. Pokud se děje to, že s ním souzní na nějaký vyšší vibraci, tak to už bychom byli jinde, to bychom byli u spřízněných duší. I to se děje, ale jsou to takový zázraky, jsou to setkání, která nemají přízvisko zázračná jen tak zbytečně. A pokud my dokážeme pochopit, že toho, koho jsme potkali a kdo nás něčím opravdu bytostně jakoby uhranul nebo bytostně oslovil a něco se nám na něm líbilo, bychom měli nějakým způsobem v tom životě si udržovat tím, že budeme dávat naší neustálou pozornost tomu, co se nám na něm líbí, tak bychom se posouvali v takovém případě mnohem rychleji. A proč o tom dneska mluvím? Protože kolem mě je spousta vztahů. Vy mi píšete o vašich vztazích, bývají to opravdu velmi, velmi dlouhý maily. A vlastně všechny by šly vzít, naskládat vedle sebe a všem těm lidem by šlo odepsat, že to, co vytvářejí tady ve své mentální složce, to, co pociťují, to, čemu se věnují ve svém podvědomí, ve své mysli, to, co prožívají, prociťují a naciťují, to ve svém životě mají. Pokud někdo je s někým a je s ním nespokojený a je tam prostě jenom kvůli nějakým vnějším atributům, kvůli tomu, že by s ním měl dovychovat děti, kvůli tomu, že se jim líp žije společně, protože mají víc peněz, kvůli tomu, že teď zrovna ten člověk nemá kam jít nebo kde bydlet a tak dále, tak ta energie je natolik neprospěšná a natolik se bude kultivovat neprospěšně, že ten člověk nemá šanci už v tom vztahu něco otočit, jo? Něco změnit. Protože pokud opravdu v tom vztahu vás drží jenom vnější atributy, tak ten vztah dříve nebo později skončí. Pokud ale vnímáte, že ten člověk nějakým způsobem je s vámi spojený, že ho máte pořád rádi a že jste jenom jakoby zapomněli na to hezký, co jakoby jste s ním prožívali, myslím na to, co vy jste s ním prožívali, ne, že jste společně jeli na výlet, ale co vy jste niterně s ním po té ose toho citu prožívali. To znamená, jestli jste o něm snili, jestli jste tak daleko, že ho máte tak rádi, že mu dokážete přát, aby měl rád někoho jiného. Že mu dokážete přát, že pokud on se dneska rozhodne, že s vámi nechce být, tak vy, byť vás to bude bolet a byť vás to bude ničit a likvidovat, tak mu to budete přát, protože až tolik ho máte rádi. Pokud tahle ta esence je ve vašem vztahu k jakémukoliv člověku, a to může být kamarádka, jo? To znamená, ona si může vybrat jinou kamarádku a může s vámi omezit ten kontakt, ale pokud vy toho člověka máte rádi, opravdu rádi, tak ho nebudete primárně odsuzovat, nebudete mu za to nadávat, nebudete ho vydírat, ale přijmete to, i když vás to bolí, protože chcete pro něj to nejlepší a to nejlepší je to, co chce on. A pokud tohle pochopíte, tak se můžete zbavit ze dne na den vlastně každého trápení. Můžete zlepšovat vaše vztahy, jak lusknutím prstů. Můžete, pokud k někomu opravdu cítíte cit, zahodit takový ty manýry, kdy se bojíme mu to říct, kdy máme pocit, že když nás odmítne, takže to naše ego nepřežije, kdy máme pocit, že pozvat někoho na schůzku není fajn, že počkáte radši, až to udělá on,
Zkrátka, pokud vy něco cítíte a pokud vy dokážete přijmout tu volbu toho druhého člověka, tak jste osvobozeni. Tak přesně v tu chvíli se nemusíte bát udělat nic. A pokud to chcete a pokud vnímáte, že to je správný, tak to řekněte, tak to udělejte a přijměte, neprogramujte si, že ten člověk vás odmítne nebo že vás nebude chtít, ale přijměte ten fakt, že on může opravdu v tuhle chvíli to mít jinak. A pokud to má jinak, tak to má jinak. Ale i s tímhle ho můžete mít rádi. Můžete ho mít rádi pořád. A je úplně jedno, na jaký bázi si tu lásku představíte. Víte, v každém našem vztahu jsou podle mě takový dva zabijáci takový té energie, která někam vede, která ten vztah posouvá, která je v tom vztahu prospěšná. Ta první energie je, že chceme někoho vlastnit. To znamená, my si nevěříme, my nemáme sebedůvěru, pochybujeme o vlastní sebehodnotě, to je velmi a velmi a velmi omílané téma. Já na něj připravím podrobný vysílání, protože bych chtěla opravdu rozkrýt tu příčinu toho, proč se nám to děje. Ale dokud my tady z té pozice budeme chtít s někým být, tak to vždycky bude o tom, že my ho budeme svazovat, my mu budeme nastavovat mantinely, my se budeme snažit mu dávat a klást podmínky, my se budeme snažit ho u sebe jakýmkoliv způsobem udržet. A stejně se pak stane to, že i když to bude chvíli jakoby vypadat, že to je v pořádku, tak to spadne, protože to není reálný. Druhá věc, která naše vztahy velmi a velmi likviduje, je právě taková ta vlastní neschopnost té osobní vyzrálosti. To znamená, že my nejsme schopni se v našem životě posunout dál, protože je to sakra nepříjemný. Víte, ono, když něco nefunguje, anebo když se něco porouchá, tak je strašně jednoduchý to jakoby odsunout a jít dál za něčím, co zrovna je nový a co zrovna vypadá fajn, než se to zase porouchá. A jak dlouho budete tady v tom kolečku, jak dlouho budete žít podobným jakoby způsobem, to znamená, že vlastně s nikým na niterní úrovni toho srdce, toho otevřeného srdce, nebudete prodlužovat ten vztah a nebudete ho hlavně prohlubovat, tak to je na vás. Jo? Vy to můžete tu zkušenost udělat jednou, vy si můžete říct, tak to je divný, udělat ji po druhý a pak vám to dojde. Pak vám dojde, že když potkáte někoho, že se vám zastaví dech, nebo někoho, kdo je fakt super v tom pracovním vztahu, nebo někoho, kdo je perfektní v jakýmkoliv jiném vztahu, třeba v kamarádském vztahu. A vy to cítíte, a vy cítíte, že prostě ta energie funguje a že proudí a proudí, tak si řeknete, že už nebudete znova opakovat tu chybu, kterou jste dělali. To znamená lepit a lepit a lepit další mídlovou kouli z těch zbytků a znova se utvrzovat v tom, že ten člověk nakonec je špatný, že nakonec je jiný, než jste si mysleli, že se pěkně vybarvil. To říká hodně lidí. Víte, z mého pohledu, kdybych to vzala úplně od někud jinut, tak to vlastně svědčí o tom, že se vybarvíte vy. Že se vybarvíte vy, že sami před sebou je dobrý občas se zastavit a říct si sám před sebou, tak to jsem ale nezvládl, protože ten vztah byl fajn, než se stalo XY, ale to jsem mohl přece přejít. Odpustit, anebo se mohl zaměřit pozornost na těch 30 dobrých věcí, které se staly předtím. Proč my lidé máme tu chuť, nebo ten program, ten neprospěšný program, zaměřit se vždycky na to, co se stane a co se nám nelíbí. My potom nepřemýšlíme už tak, co všecko se nám líbilo. My zkrátka zaměříme tu pozornost na to špatný. A už se v tom vezeme, už v tom jedeme. A stejný přitáhne stejný, takže pak se to nabaluje a nabaluje a nabaluje a najednou zjistíme, že máme k někomu naprosto odpor, naprostou nenávist, takový nějaký mentální blok, že nedokážeme už ho ani pořádně pozdravit nebo oslovit jeho jménem. Víte, je to škoda času. Je to škoda času tady na zemi, protože každá ta zkušenost, kterou procházíme,
je pro nás velmi cenná, není zbytečná. Je dobře, když to prožijeme a je dobře, když to prožijeme opakovaně. Ale stejně tak, jako to opakovaně prožíváme, bychom měli najít ten okamžik, kdy potkáme někoho, u koho vnímáme, že ten náš život mění. Že náš život mění a že ho mění teď hned. A i když nás to bude bolet a i když nás bude drtit ta představa toho, že musíme změnit ten náš program, musíme se opanovat, musíme vnímat tu dobrotu, musíme přehlížet to, co se nám úplně nelíbí. A nechci říkat slovíčko musíme v tom jeho pravém významu, ale v té naléhavosti. Ve chvíli, kdy to na nás spadne a kdy si uvědomíme, že bychom se takto měli posunout, tak se někdy vyděsíme. Zkrátka se extrémně lekneme té zodpovědnosti sama k sobě a k tomu druhému člověku. A proto vždycky, když lidi říkají, já nevím, jestli mám odejít, tak já vždycky říkám, představte si, jak vám s tím člověkem bylo, když jste ho potkali. Představte si ty okamžiky, kdy jste ho vídali. Představte si, co jste cítili. Představte si, jak to na vás působilo. A navnímejte, jak se chová k vašim dětem, jak se chová k vám, pokud vy jste slabší, pokud vy se cítíte nekomfortně, pokud vy jste smutní, pokud řešíte problém. Cítíte tam takovou tu otevřenost a mentální oporu, kde víte, že můžete říct cokoliv. A nedočkáte se odsudku, anebo tam cítíte spíš ten blok a vlastně se radši svěříte komukoli jinému. To je ta odpověď. To je ta odpověď, díky které vy máte velkou šanci se posunout dál. Takže pokud máte teď pocit, že jste v jakémkoliv vztahu, které je konfliktní a s kterým si nevíte rady, tak si položte těchto pár otázek a pokud vnímáte, že globálně ten člověk je k vám vlastně dobrý a jenom nějaká situace zapříčinila to, co se děje teď a může se to táhnout týdny, táhnout měsíce, táhnout roky. Zkuste to změnit. Zkuste se zaměřit na to dobrý v tom člověku, na to, co se vám na něm líbí, na to, za co si ho můžete vážit. A pokud to budete dělat a budete to dělat vědomě pár dní, tak uvidíte za pár týdnů, co se ve vašem životě v tomto vztahu začne odehrávat. Takže to je pár slov, které jsem chtěla dneska říct k těm vztahům, protože se na to hodně ptáte. A byť toto vysílání bylo neplánované, tak jsem moc ráda, že jsem tady mohla být s vámi. A na závěr bych vám chtěla říct, že knížka Luna z Luna je už na cestě do finálního tisku. 24. března vychází. Vy velmi často píšete, kde si ji můžete objednat. Já na webu spouštím předprodej příští týden. A jinak ji mají v nakladatelství Kosmas. Takže se zatím mějte krásně.